Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 60, 56, 13, 43, 19, 35, 76, 22, 1, 29, 49, 14, 38, 23, 50, 73, 41, 21, 34 a číslo 6. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 7, 8, 4, 5 a 1. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.